po dlouhé době můžeme konečně být pozitivní. Bombišovo hnutí ne. Suverénně vyhrálo v krajských volbách. Nový iPhone 16 je taková sračka, že je vlastně úplně super. A v Americe se za poslední týden neodehrálo ani jedno school shooting. No není to skvělé, Lucko? Ano, Reji, skutečně je. Jak si zde již nakousl, Andreus Bombiš se svým hnutím krutě v krajských volbách rozdrtil ODS, pouze v Moravskoslezském kraji vyhrálo KSČM. Ale není třeba se obávat, až opět Bombiš bude zvolen císařem říše české, nechá Moravskoslezský kraj kompletně odtrhnout od českého císařství. Já s tím naprosto souhlasím, ještě aby nám do toho něco říkala nějaká Kateřina Nekonečná. Tady můžete vidět Bombiše, jak tancuje, protože je šťastný, ale tak kdo by nebyl šťastný, když by věděl, že zas bude moct luxovat státní pokladnu. Na druhou stranu nastaly těžké časy pro koalici Spolu, někteří její členové dokonce i plakali. Peťa Fiala se vyjádřil takto. No toto je bohužel naše katastrofální selhání, ale mě nejvíc drtí koule, že jsme udělali radost tomu proradnému padouchovi Bombišovi. To bych radši udělal radost svojí bejvalce než jemu. Ani Petr Fialka nakonec neudržel svůj vztek. Kurva, do píči.